Tem que me fight tadi ya, Uji. Posílám ti lásku, vole. Ty kokoto, Daniel, kurva, vole. A je klid, vole. A je klid. A sereme na to už, vole. Jo, tak jo. Ale pěkně jste se rozletěli ven. No, ty jsi zmetek, jo. Sereme na to, vole. Ofe, sterem na to, vole. Jej pičovený. Je šilný, vole, už tam... Kdyby to neboli ještě vy dva, tak už... Dobrá, či... Baví tě to? O, máme stripty. A do piče. Co, on se tam svíká, jo? Tak asi... Ahoj. A můžete... To jsou šelný dí, vole. Já jsem tam nevyděl dálku. A chtěl jsi. Ne, ne. Co tam děláš, ty luro? Já jsem se nějak bugnul. Jo. Jde mi vyplavat nahoru. Musíš, musíš shift a S-ko. Shift a S-ko. Jsem byl pod nějakým kapraním. Teluru, ahoj! Kde jsi zmetek? Já se nevím do tý vody, jo. A teda jsem ještě na cestě. Spavnul. Vedek to! Počkej. Ale sadá! Ježiši se vole. Víš, odběhnu. Vy jste činí na pláži? No, jsem na pevnině, super vole. Jo, směneš se, buzno? Já ty vyšulí. To ne, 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 ne